Takže čau lidi, já jsem od Maty a vítám vás u tohohle videjka. Je to z Kandru, což můžete vidět. Teď jsem se připojil, jakož na to, že jsem se s někým volal, takže jsem nemohl video natočit dřív. Tak ok, teda jdeme na to. Oh shit, tak teď mi tady hodí nějaký voleček. Jinak mám tu extra VIPčko. Ok, tak jdem na to. Jo! Ten to schytal. Zerant mi napsal, on je sám buzerant. Tak ok. No, jsem bazu. No a co, že jsi měl bazuku, to mě nezajímá. Tak co? Ok, no, tak to asi nedám. Protože to je Terminátor. Tak když hrajou Counter, tak to určitě vědějí. Ne, mě zabil. Optimus Prime boss. Jinak jmenuji se Henderson Hotmaty. Ano, docela divný klan, já vím. Oh, yes, ale jednu ránu jsem doněl. S tímhle není, no. OK. Tak já tu jsem. Tak to chci prodloužení. Milcamp chci prodloužení. Já chci 2. To si... Oh my god. Yeah! Ježiš, tak to byl chuděrka. Yes, další kolo máme termíka. Super, ježiš, jaký vol, co jsem dával. Jaký vol dával bouch? Omogo. To nemá cenu chodit. Oh shit. Můžu se pracovat, můžu? Ne, nic. Okay. Tak pojď. Nejde. Tam se nedá dostat. A já nevím, jako jsem Counter dost dlouho nehrál. Za to, já nevím, jestli mi to za toho termo vůbec bude. Ale já myslím, že jo, nějak se toho vyhývaníme. Ale tam se fakt jako nedá. Smilně někoho zabil. Ok. Teď nastala moje chvíle, nenastala. Samozřejmě nenastala, protože tam jsou zakukatí jako kukaci. Jahaha! To byl jump. Big jump.
Tak možná natočím Minecraft, ale nevím, já už nevím prostě. OK, takže tohle by bylo asi dnešní video, je to vlastně First Zombie a uvidíme se u dalšího, kde budeme mít termíka, takže čau!